Takže dobrý večer, dámy a pánové, je 19.00 a já vás vítám u dalšího webináře, který vzniká díky společnosti Isetos. Té velice děkuji za to, že tuhle aktivitu dlouhodobě podporuje. A jak vidíte, naše dnešní téma je jak na filmy z Apple TV. Apple TV je neuvěřitelně šikovná krabička, kterou mám od první generace. V tomto okamžiku na trhu je už čtvrtá generace. Do všech jednotlivých generací jsem šel. Dokonce v tomto okamžiku mám pořád dvě Apple TV té třetí generace a jednu tuhle Apple TV čtvrté generace, což je ta nejaktuálnější, kterou teď Apple nabízí. Jak je od sebe rozpoznáte, čtvrtá generace, pokud je budete mít vedle sebe, je o něco vyšší, protože je v ní SSD disk, na který si můžete ukládat aplikace z obchodu, případně například třeba zrovna filmy. A poznáte ji i zezadu bezpečně podle toho, že má USB-C konektor, který slouží primárně k tomu, abyste do ní nahrávali nový firmware, respektive vznešeně řečeno TVOS. A asi nejspolehlivější způsob, jak ji poznat, je podle nového dálkového ovladače, který vidíte tady, je to ten s tou dotykovou ploškou, po kterém takhle jako prstíkem můžete hezky jezdit, jsou v něm akcelerometry, takže s ním můžete ovládat hry. A je to krásná, šikovná věc, která se nabíjí prostřednictvím Lightningu. Takže to je Apple TV čtvrté generace. Ta třetí generace se liší jednak tím, že nemá úložiště, a hlavně tím, že nepodporuje aplikace, což znamená, ta velká změna je v tom, že z relativně hloupého zařízení, které primárně sloužilo k tomu, abyste z ostatních Apple zařízení mohli streamovat obraz do takřka jakékoliv televize vybavené HDMI konektorem, se z Apple TV stalo chytré zařízení, které má vlastní operační systém a vývojáři pro něj můžou vyvíjet aplikace, což znamená hry, multimediální záležitosti, obsahové záležitosti, cokoliv, co vás v zásadě napadne. Je k tomu postavený klasický App Store, tak jak ho známe z iPhoneu, z iPadu nebo konec konců i z Macu. A to zařízení je dražší a zároveň je výrazně chytřejší. Co se týče přehrávání filmů na Apple TV, tak nutně nepotřebujete tu čtvrtou generaci, ta jenom přináší další alternativy. Takže tak, jak budeme procházet ty jednotlivé možnosti, tak si budeme říkat, na které z těch televizí co, jak funguje a kde to můžeme použít. Takže když se podíváme na web Apple a podíváme se na jeho popis Apple TV, tak samozřejmě se dozvíme, že v první řadě bychom si mohli ten obsah, ty filmy kupovat nebo pronajímat přímo od Apple. To je bezesporu pravda, najdete přímo v tom iTunes obchodu řadu blockbusterů. Po hříchu těch česky lokalizovaných je relativně málo a jsou to vesměs české filmy. Pokud vám nevadí angličtina, tak tam těch filmů je samozřejmě výrazně víc. A máte v principu dvě možnosti. Buď si ten film koupíte, pak ho máte trvale k dispozici na kterémkoliv ze svých Apple zařízení a dáte za něj řádově nějakých, já nevím, 15 euro nebo něco takového, když jsem se koukal naposled. Nebo si můžete film půjčit jako v půjčovně, v takovém případě ho máte k dispozici 24 respektive 48 hodin, záleží na tom, v kterém storu máte přihlášené svoje Apple ID. Po tu dobu se na ten film můžete dívat na všech svých zařízeních a pak ho jakoby vrátíte v půjčovně a pokud byste se na něj chtěli dívat znova, tak ho budete muset znova zaplatit. Což znamená, že v celku bez problémů, pokud vám vyhovuje ta nabídka, kterou Apple má, a jste ochotni zaplatit nějakou tu stovku za to, že si ten film koupíte, nebo si ho jenom schlédnete, tak je to v celku bez problémů. Funguje to na obou dvou, což znamená na té třetí i čtvrté generaci. Nepotřebujete k tomu v zásadě nic, kromě rozumně rychlého připojení k internetu. Typicky, pokud to konektivita umožňuje, tak v obou dvou těch případech ten Apple streamuje ten film rovnou z internetu, takže nemusíte čekat, až se stáhne, ale ta konektivita musí být rozumně rychlá a musí být rozumně stabilní. Případně si ten film můžete stáhnout, ale vzhledem k tomu, že ty filmy jsou ve vysokém rozlišení,
tak zase budete potřebovat rozumně rychlou linku, abyste ten film stihli stáhnout aspoň během těch 24 hodin, po které máte ten film půjčený, protože si třeba já osobně myslím, že je lepší se film půjčit a podívat se na něj, než si ho kupovat. Obávám se, že většina dnešních filmů nestojí za to, abyste je dlouhodobě vlastnili. Takže tohle je první možnost, kterou máte a funguje na obou dvou těch televizích. V případě Apple TV čtvrté generace, díky tomu, že ta aplikace je bohatší, tak se lépe vyhledává, dá se to ovládat Siri, můžete požádat Siri, aby vám našla určitý typ filmu, takže v tomhle ohledu je to uživatelské rozhraní takové jako přívětivější, ale principiálně na tyhle ty věci se můžete dívat v obou dvou případech. Druhá možnost, která je velice zajímavá a je velice oblíbená tady v Čechách, je použití AirPlay. Což znamená, že vy nebudete ty filmy stahovat a přehrávat přímo z Apple TV, ale stáhnete je buď do svého Macu, nebo do iPadu, nebo do iPhoneu a obraz z tohohle zařízení jenom přesměrujete do Apple TV. Což znamená, typicky se používá například VLC přehrávač, nebo můžete použít i třeba vestavěný QuickTime, to je jedno. Stáhnete si film od někaď, nebo ho máte někde uložený, protože jste k němu nějakým legálním způsobem přišli. To je jasná záležitost. Může to být váš vlastní film, který jste si natočili, vaše domácí video, může to být vaše prezentace, to je v zásadě úplně jedno. A když to pustíte v tom přehrávači, tak přesměrujete ten obraz do Apple TV. Můžeme si to v praxi ukázat. Já tady mám postahované nějaké prezentace z naší poslední konference. Otevřu si to video v QuickTime přehrávači. Vidíte, že je obrovské. A v okamžiku, kdybych ho chtěl přehrát, tak si přepnu do QuickTimeu, tady jsme, tak tady je kouzelná ikonka AirPlaye a vidíte, že tady se objevují Apple TV, které jsou dostupné na vaší domácí síti a vy si vlastně jenom přesměrujete obraz ze svého stolního počítače, případně třeba z iPadu nebo iPhoneu, do Apple TV a budete přímo přehrávat. To se týká nejen filmů, může to být hudba, mohou to být fotografie. Podmínkou je, abyste měli rozumně rychlou a stabilní domácí Wi-Fi síť, protože už nepotřebujete připojení k internetu. Ty filmy máte u sebe někde v počítači, v iPhoneu nebo v iPadu, nebo třeba na nějakém externím disku. A jenom je prostřednictvím Wi-Fi sítě posíláte do Apple TV. Případně, pokud by to byl Mac, tak to může být i po drátech. Jo? Mac může být připojený drátem do hubu a z hubu drátem zase můžete být připojeni do Apple TV, a pak je to určitě bez problémů. Co se týče streamingu, tady prosím vás dvě důležité věci. Zažil jsem řadu zákazníků, kteří si stěžovali, že přechodem z Apple TV 3 na Apple TV 4 se jim začal ten obraz při AirPlay cukat nebo zasekávat, což není dáno tím, že by Apple TV 4 byla horší. Naopak, problém je v tom, že je lepší. Což znamená, pokud přejdete ze starší verze televize k Apple TV, která má třeba režim 720p, na novější Apple TV, která už podporuje 1080p, tak logicky ten datový tok při tom streamingu je větší a tudíž vaše Wi-Fi síť musí být silnější, propustit víc dat a musí být stabilnější. Takže většinou, pokud jsou problémy se streamingem s pomocí AirPlay, tak hledejte problém v nastavení Wi-Fi sítě. Nejčastěji je ten problém buď v tom, že máte zapojený nějaký AirPort Express, který má příliš nízkou přenosovou rychlost, nebo nějaký jiný starší síťový prvek, nebo na stejné Wi-Fi síti, jako jste vy, je připojeno nějaké staré zařízení, typicky iPhone 4 nebo starý iPad 2, což jsou zařízení, která nepodporují nejnovější Wi-Fi standardy a celá Wi-Fi síť se zpomalí na jejich rychlost, aby v ní mohly fungovat
a tím pádem logicky potom nedokážete přenášet ten veškerý obsah. Výhoda tohohle streamingu je, že dokážete streamovat v zásadě filmy v jakémkoliv kodeku, v jakémkoliv formátu, s jakýmkoliv zvukem, s jakýmikoliv titulky. Je to jenom o tom, z jaké aplikace ten obraz pošlete do toho AirPlay. Což znamená, může to být VLCčko, může to být mPlayer, může to být 5K player nebo jakákoliv jiné zařízení, respektive software, který máte rádi, a bude to bez problémů. Tento streaming pomocí AirPlay vám bude fungovat úplně stejně na Apple TV třetí generace jako na Apple TV čtvrté generace, takže pokud byste chtěli jít touhle cestou, tak v zásadě nemusíte investovat do Apple TV čtvrté generace. Další možností je, že máte svoje filmy uložené v iTunes knihovně na počítači. V takovém případě si můžete v iTunes zapnout takzvaný home sharing, domácí sdílení, a pak můžete, pokud je ten počítač zapnutý, z Apple TV přistupovat k těmto filmům a přímo z uživatelského rozhraní Apple TV si ten film vybrat a pustit. V zásadě je to to samé jako ta situace s AirPlayem, což znamená, potřebujete ten počítač, musí běžet, musí tam být filmy, v iTunes navíc musí být uložené v MP4 se správným kodekem, se správným zvukem, nepůjdou vám tam titulky, takže já si upřímně řečeno myslím, že to není úplně nejlepší varianta, ale jde to. S příchodem Apple TV čtvrté generace se nám tady objevila zásadní možnost aplikací od vlastníků nebo producentů nebo broadcasterů obsahu. Což znamená, v tomto okamžiku na Apple TV existuje aplikace Netflixu, Hulu, existuje tam aplikace Amazon Prime, existuje aplikace HBO, existuje řada aplikací televizních stanic, pokud máte některou rádi, a nebo samozřejmě je na Apple TV k dispozici aplikace přistupující přímo na YouTube. Což znamená, to je další obrovská řada zdrojů videa nebo filmů, ať už bezplatných nebo placených, záleží na tom, kterou z těch služeb vyberete, a vy je můžete používat a můžete prostřednictvím těchto služeb streamovat filmy z internetu přímo do vaší Apple TV. Což znamená, ten obsah se typicky neukládá u vás, je streamovaný, takže potřebujete rozumně rychlé připojení k internetu. A bohužel, jak je nadále špatným zvykem v oblasti filmového průmyslu, je tam řada omezení, co se týče regionů, takže je řada stanic a služeb, které nejsou dostupné v České republice nebo nejsou dostupné s kompletním obsahem v České republice, anebo obráceně, naopak mají třeba specifickou apku jenom pro Českou republiku, která ještě není k dispozici pro Apple TV nebo něco podobného. Takže je tady řada limitů, na které můžete narazit, a v zásadě máte tři možnosti. Jedna možnost je smířit se s tím a ty služby nepoužívat, protože si řeknete OK, jsou americké. Druhá možnost je, že na Apple TV si nastavíte region ne Česká republika, ale Spojené státy a nastavíte si VPN přístup přes IP adresy ve Spojených státech. Což většině těch služeb stačí k tomu, aby vám zpřístupnili ten obsah, který je k dispozici ve Spojených státech nebo v nějakém jiném regionu, který si vyberete. Po hříchu třeba Netflix v tomto okamžiku poměrně aktivně s tím připojením přes VPNky do jiných regionů se snaží bojovat, takže se ta situace spíš jako komplikuje, než že by se zjednodušovala. Ten filmový průmysl jde spíš cestou restrikcí, než že by se snažil nějak jako proaktivně podporovat to, aby ty věci byly jednoduché, cenově dostupné. Takže bohužel jakoby můžete narazit na řadu problémů. Já osobně jsem ještě tak asi před 3/4 rokem používal Netflix právě prostřednictvím VPN připojení do Spojených států, kde máme firmu, a fungovalo to poměrně dobře.
Na druhou stranu musím se přiznat, že v poslední době jsem zjistil, že mám tak málo času to sledovat, že mi připadalo zbytečné si platit Netflix, takže jsem to předplatné zrušil a v tomto okamžiku jsem neskoušel ani tu českou, ani tu americkou variantu. Další možnost, která přišla s Apple TV 4 a která bude asi hodně zajímavá pro řadu českých uživatelů, protože jsme takový technicky orientovaní a rádi ty věci máme u sebe a pod kontrolou, je ta varianta, že máte nějaký síťový disk, říkejme mu NAS. Může to být typicky buď Synology, která je v Čechách velice oblíbená, ale můžou to být i ty NASy třeba od Western Digital, mohou to být NASy od Seagate a podobně, nebo to může být i nazdílený kus toho disku, který máte v Time Capsule. I to je řešení. A vy si stahujete a ukládáte filmy tady na to síťové úložiště, takže kapsule, Synology nebo podobně, a přistupujete k ním prostřednictvím aplikace, kterou máte nainstalovanou přímo v Apple TV a přímo prostřednictvím Apple TV ty filmy přehráváte. Což znamená, v okamžiku, kdy mám stažené ty filmy, tak nepotřebuju přístup k internetu. Jediné, co mě limituje, je rychlost vnitřní sítě. Já osobně si myslím, že pokud je to jenom trochu možné, tak je rozumné připojit Apple TV kabelem, nikoliv přes Wi-Fi, k vaší počítačové síti, což znamená, žádné výpadky nehrozí a je to úplně super. A můžete si pustit zase v zásadě jakýkoliv obsah, který jste si nějakým způsobem, předpokládám, legálně pořídili, bez ohledu na kodeky, na audio a podobně. Já osobně jsem zkoušel dvě aplikace, které se mi osvědčily. Jedna z nich je od Firecore Infuse 4, což je aplikace, která je k dispozici nejen pro Apple TV, ale je k dispozici i pro iPhony, iPady. Takže když si ji jednou koupíte, tak ji máte k dispozici všude. A umožňuje přistupovat právě k síťovým diskům a přehrávat takřka libovolné formáty, včetně titulků a podobných věcí. Což znamená, je to záležitost, která je z mého pohledu hodně podobná VLCčku, podporuje AirPlay, podporuje Google Cast, umožňuje přístup přes kdejaký protokol, který vás napadne, což je úplně skvělé. A je k dispozici nově i aplikace pro Apple TV, takže si můžete nainstalovat přímo do Apple TV a nemusíte mít puštěný ani počítač, ani iPad, ani iPhone a můžete rovnou přistupovat k tomu síťovému disku a přehrávat. Myslím si, že ta investice se vyplatí, jsou tam dokonce dvě verze, ta základní a pročková. Já jsem investoval do té pročkové verze a musím říct, že jsem s ní byl velice, velice spokojený. Pokud používáte přímo síťový disk od Synology, tak Synology už také vydala svoje DS video pro Apple TV. DS video dlouhodobě existuje jako apka pro iPhone, iPad, což vidíte tady, ale už je k dispozici i verze pro Apple TV. Takže zase jedna možnost je pustit si to na iPadu, přes AirPlay poslat do starší Apple TV. Pokud máte Apple TV čtvrté generace, tak můžete DS video aplikaci stáhnout přímo do Apple TV a potom přehrávat filmy přímo z Apple TV přes ten síťový disk rovnou do televize. Výhoda DS videa je, že je jednak zadarmo. Druhá je jednodušší ta konfigurace proti Synology, protože se ví, jaký typ hardwareu je na druhé straně. A na druhou stranu ta aplikace je neuvěřitelně ošklivá. Nemůžu si pomoct, kluci ze Synology dělají skvělý hardware, ale ty lidi, co jim navrhují uživatelské rozhraní UI těch aplikací, by se asi měli probudit a z těch 90 se posunout do současnosti. Takže ta apka je jako děsivá. Takže já osobně jsem měl mnohem lepší pocit z toho Fuse než z DS videa. Ale pokud hledáte nějaké jednoduché, bezplatné řešení, které v
funguje dobře proti Synology, tak můžu EDS video rozhodně doporučit. Takže to jsou možnosti, které máte v tomto okamžiku k dispozici. Těch aplikací, které umějí přistupovat přímo k NASům nebo podobně, je samozřejmě víc a je pravděpodobné, že se budou objevovat další a další. Takže třeba někomu bude vyhovovat jiná aplikace, to nedokážu posoudit. Na druhou stranu pořád platí, že nutně ke sledování filmů nepotřebujete Apple TV 4. generace. Pokud jste ochotní mít ten puštěný počítač nebo iPad a pomocí AirPlay ten obraz posílat z toho počítače iPadu do Apple TV. Čistě prakticky z pohledu komfortu je samozřejmě mnohem lepší, když máte tu aplikaci přímo v Apple TV, máte menší provoz na té počítačové síti, je to jednodušší na ovládání. Takže já jsem třeba do té Apple TV 4. generace investoval a jsem rád, že jsem do ní investoval. Takže ta 4. generace přináší komfort, navíc teda ještě získáte tu možnost pařit hry a dělat další věci. Takže pokud byste chtěli, můžu jedině doporučit. Přátelé, prostor pro otázky. Ptejte se, co by vás zajímalo. Případně se i podělte o zkušenosti, které jste udělali, napište do chatu, já za to budu velice vděčný. Zároveň bych vás rád pozval, a do konce týdne vypíšeme nové termíny a bude nás čekat webinář o iPhone 7 Plus, o iOS 10, o macOS Sierra, o propojení cloudovém a jeho nových možnostech, takže určitě ano, o watchOS 3 a Apple Watch 2. Takže tohle jsou všechno věci, na které se můžete těšit, webináře budou určitě pokračovat. Mám tady první dotaz od Lukáše, což je super, ak mám filmy uložené ve svém Macu, netreba mi připojení k internetu, rozhodně, přesně tak to je. Pokud máte už filmy stažené ve svém počítači, tak je můžete z počítače dát přehrávat jakýmkoliv přehrávačem, ať už to bude QuickTime, VLC nebo cokoliv jiného. A pomocí přesměrování přes AirPlay je můžete poslat do Apple TV. A je jedno, jestli máte trojku nebo čtyřku. A nebo pokud máte ty filmy ve svém počítači nebo na nějakém síťovém disku a máte je nazdílené, tak můžete k ním přistupovat pomocí aplikací z Apple TV. Mám tady od Hendricha dotaz, jestli mám zkušenosti s aplikací Plex. Slyšel jsem o ní, zkoušel jsem ji stahovat a měl jsem nějaké problémy ji nakonfigurovat, což mě trošičku překvapilo. Ale jinak reference má velmi dobré. Takže já si myslím, že by měla být v pohodě. Akorát, že já jsem s ní měl nějaký problém a potom už se mi nepodařilo korektně rozchodit. V každém případě by měla umožňovat přesně to, co očekáváme, což znamená přístup k filmům bez nutnosti platit, tak jak to známe, máte tady přehled toho, co nabízí free a premium verze, takže Plex by měl být v pohodě, akorát mě se ho nějak nepodařilo úplně rozchodit. Jak je to s fotkami v případě Apple TV? No zase záleží na tom, jakým způsobem a kde máte fotky uložené. A to nejtypičtější workflow, tak jak by ho Apple rád viděl, je takové, že máte fotografie uložené v knihovně na iCloudu. V takovém případě nepotřebujete je stahovat do počítače a můžete prostřednictvím Apple TV se přihlásit rovnou k iCloudu, prohlížet fotky přímo z iCloudu. Rozhodně není problém. Pokud byste chtěli mít fotky přímo v Apple TV, tak budete potřebovat aplikaci v Apple TV, která si nějakým způsobem na fotky šáhne a zase záleží na tom, jestli je mám uložené v počítači nebo na Dropboxu nebo někde jinde.
A osobně mi to připadá jenom zbytečně komplikované. A máme tady otázku od Josefa, jestli se Time Capsule dá používat jako běžný síťový disk. A dá se Time Capsule používat jako běžný síťový disk, ale není na to příliš dobře uspůsobena. Což znamená, pokud byste chtěli Time Capsule používat jako běžný síťový disk, tak bych na Macovi nebo na iPadu spustil Airport Utility, vybral si nastavení té Time Capsule. Její disk bych rozdělil na dvě části. Jednu část, kterou bude používat Time Machine pro své zálohování, protože kdybyste to nerozdělili, tak Time Machine postupně sežere veškerý diskový prostor. A tu druhou část potom můžete označit jako sdílený prostor pro ostatní uživatele a můžete k němu přistupovat jako k síťovému disku. Je tam trošičku limit v tom, že tam není příliš dobré nastavení uživatelských práv, není tam moc podporovaných protokolů, takže pokud byste chtěli jakoby opravdu vážně používat NAS server, tak bych osobně spíš volil Synology než Time Capsule, ale ano, Time Capsule jde používat jako běžný síťový disk. Máme tady doporučení. Aplikace Beamer rozhodně, tu jsem nezmínil, ale také jsem ji používal. Aplikace Beamer je pro Maca a umí krásně streamovat video prostřednictvím AirPlay do televize. Takže je to vlastně přehrávač a pro Maca a je opravdu vynikající a spousta uživatelů si ho pochvaluje. A já osobně jsem s ním taky udělal velmi, velmi dobrou zkušenost. Tak, máme ještě nějaký dotaz? Myslíte, že Apple vydá novou Apple TV s podporou 4K? Apple bezesporu jednou vydá Apple TV s podporou 4K, o tom nepochybuji. Otázka spíš zní, kdy Apple vydá Apple TV s podporou 4K. Osobně nepředpokládám, že by to bylo tento rok. Můžu se samozřejmě plíst, nemám žádné oficiální informace, ale myslím si, že to ještě asi nebude tak žhavé, protože problém podpory 4K je, abyste dostali obraz ve 4K prostřednictvím vaší bezdrátové sítě ze zařízení, které máte, případně z internetu do Apple TV, což pro řadu uživatelů bude znamenat poměrně významnou investici do infrastruktury. Takže já osobně si nemyslím, že by s tím Apple nějak extrémně pospíchal. Ani necítím nějakou přehnaně velkou poptávku po Apple TV s podporou 4K, byť je to samozřejmě jako strašně příjemná záležitost. A pro majitele 4K televizí by to bylo určitě lákavé, ale nemyslím si, že s tím bude Apple zase tak moc spěchat. Je spousta jiných produktů v portfoliu Apple, které jsou starší a jsou klíčovější, než by byla nová Apple TV. Takže jo, přátelé, tolik k Apple TV a k přehrávání filmů. Určitě se k Apple TV zase někdy v budoucnu vrátíme, protože je to vynikající zařízení se spoustou možností, které si možná řada uživatelů neuvědomuje. A já se budu těšit brzy na shledanou. Mějte se krásně.